Takže čau lidi, já vás vítám u tohoto streamu, ano, po delší době stream na Twitchi. Rozhodl jsem se, že vyzkouším stream, jelikož jsem postavil tak trošku nové počítače. Mám nový herní počítač, přes který právě vysíláme, protože můj streamovací počítač ještě není ready na stream. Nicméně ho použijem jako náhledový počítač a funguje to výborně. A i při Full HD streamu můj herní počítač má procesor vytížený na 38%. Což je úžasný a myslím, že to bude dobře fungovat. Žádný snímky spadnutý, všechno funguje jak má, nic se neseká, doufám, že přijde Jakub Men. Já se můžu podívat, můžu se podívat. Teď přemýšlím, jak se podívám, tady nahoře se podívám. Jinak mám 4 monitory, nicméně studiaturu budu točit zase někdy v lednu, takže... Máme ještě čas, jinak bude nám do toho mluvit Kuba, a který se může trošku stišit, ale. Takže, já si otevřu Discord. Discord. V prohlížeči. Já to autorizuju. Linku. Já to autorizuju pomocí telefonu, pomocí QR kódu. Jak se to dělá? Tak to je profilovka, naskenovat QR kód. Tak ukaž. Tak. Ano, chci se přihlásit, pokračovat, OK. Jsme tam, jo, poslalo to na oba dva servery. Což je pecka, já si tady dám možná chat, abych viděl nejnovější členy možná. Tak. No a my jdeme do hry. Dneska zahrajeme City Skylines, který by mě už konečně měl fungovat tak, jak má. Když chtěl by to možná ještě trošku víc ramek, nicméně myslím, že to tady při tomhle nastavení spustíme. Takže dáme novou hru. Jinak, možná se ještě projdeme, jaký to máme DLCčka. Takže máme DLCčka Industries. Pokročilejší průmysl. Nový obsah, továrny a podobně. Máme tady i Park Life, což jsou parky, přírodní památky a podobně. Máme tady koncert, což je nějaký městský plánování. V koncerty Snowfall, přidává nám to zimu. Teď musíme řešit i topení. Máme After Dark, což je prostě noční doprava, noční život. A Deluxe edici. Co bych chtěl určitě ještě dokoupit za DLCčka, tak je Green Cities. Mass Transit a z těch hlavních je to, myslím, že všechno. Možná ještě ten high-tech by šel. Uvidíme, jak se nám to povede. Pokud byste chtěli přispět na tyhle DLCčka, tak odkaz pro donate je v popisku tohoto streamu. Takže určitě můžete, budu jenom rád a jdeme asi načíst novou hru. Už jsem si tady vybral jednu mapu a to jsou ty horské louky. Takže jdeme začít, jsou tady myslím i nějaký módy. Takže budeme hrát možná i s troškou módů. Jinak pravděpodobně to nebude úplně plynulý, možná se to bude trošku kousat při pohybu. Není to encoderem, je to tím, že mám trošku starší grafickou kartu. Konkrétně GTX 450 od NVIDIA. Takže chce to nějaký trošku update. Ale uvidíme. Uvidíme, jak to pojede. Encoder jinak vypadá v pohodě. Já se můžu podívat ještě. O, je zvolený softwaráč, což znamená... Že můžeme trošku ještě ten encoder pozměnit. Tak, ukáž, jak to jede, jo, víceméně v pohodě. Takže jsme ve hře. No, uvidím, jak to pojede. Mně to jede dobře. Mhm. A vy s tím máte trošku problém. OK. No, to není moc dobrý, jak to teď funguje. A ok, už nestačí ten encoder, tak ani tak.
To znamená... Musíme mít ještě encoder. Jo, teď už to vypadá, že to funguje líp. No, při pohybu to je furt na nic. To je jedno, vyzkoušíme to. Zahrajeme si, nebo je to asi úplně nejplynulejší. Ale to se dá dělat, nedá se dělat nic. Možná zkusíme ještě tady snížit tento parametr. A zkusíme... Zkusíme ještě toto snížit, tady ten parametr trošku. Furt to dropuje. A já ještě zkusím jednu věc. Já to tady takto... Jo, super. Já zkusím ještě v nastavení hodit hru do okna, to by mělo taky možná pomoct, nebo mohlo by to pomoct. Teoreticky. Možná trošku. Tak zítra zkusíme dát mimochodem na YouTube trošku jinou hru, zkusíme se dát na YouTube Prison Architektura. Uvidíme, jak to pojede. Dobrý, začneme dělat klasiku. A to dvě silnice. Já myslím, že ale v pohodě, že se na to jako trošku koukat dá. No, uvidíme. A zkusím novinku a zkusím semka hodit ještě aha, to jsem asi úplně nechtěl takto. Okej. Okay. Hodím si to zpátky na ten full screen mimochodem. Hodím si to zpátky na full screen. Okej. Okay. Tak a jednu věc, kterou uděláme, je, že tady uděláme jiný napojení té silnice. Tak jdeme tomu takto. Uvidíme, jak to bude efektivní. No a tady si hodíme klasický zóny. A chce to upgrade grafiky, jak to tak vidím. Tohle není vůbec ideální. Ačkoliv mě to jede plynule, ale to nic moc nejde. No a je to tím, jak to vysílá ten jeden počítač všechno, no. Tak a když hodí naše... OK, to dáme ještě. No, tak teď jsem udělal pěkně křivě. Ten jako, když jsem to zkoušel. Nevadí, a průmysl hodíme klasicky. Na druhou stranu. OK, hodíme semka. OK. No tak to bude lepší. Jdeme tady. Dáme klasicky obchodní zónu. Podle té hlavní silnice a klidně takto podle toho kruháče. To by mohlo být. Tady dozadu hodíme. Hodíme. Já vím. Obyčejný. Industriální zóny. A...
Co dáme ještě, jo, elektriku, že jo. A teď fouká krásně. Tady to znamená. Tak to a napojíme to. Napojíme to do města. OK, jdeme vodu. To znamená, voda teče takto, to znamená. Tady sem dáme pumpy. Tady dáme výpust. OK. A teď ten zvuk si... Pamatuju, jsem ho dlouho neslyšel. OK, pustíme tu hru. OK, musím něco vydělat. Půjčku nemám mimochodem. Ty to mají všichni v tým okolí. Ty to mají všichni. Jo, tady. Ale ty peče to zabijeme. Rozpočet, to znamená... Hele, hoši, víte co? Vždycky zabijeme ostatní lidi. A potom necháme... No, snížíme. Můžeme to trošku snížit. OK. No, pojď. Trošku se nastěhujte. To bylo možná chybou to udělat hned tady takto, jo? Moc. Uvidíme, jak to pojede. Já udělám ještě jednu věc a udělám úplně náklady na 50%, pak to budeme samozřejmě muset zvednout. No pojďte, možná budeme začít znovu, já jsem dal moc zbytečně možná ty dvě pumpy. Já myslím, že to zvládnu chvilku, ještě můžu aspoň je... No, tady by mohlo mít napojení. A staneme i vodu. Voda super, OK, uděláme to ještě znova. Musíme ještě to jednou restartneme tu hru. To znamená, dáme odejít do hlavní nabídky. A spustíme to ještě jednou, tu hru. Spustíme ji znova. To mělo být na pohodu. Jak jde cítit, jak ten počítač jako topí krásně, jo. To je to cítit, no. No, ty FPS jsou takový jako docela hrozný. Já zkusím možná tady v tom, co by mohlo pomoct. Když dám webku pryč, pomůže to. Encodingu. Když tam vrátím. OK, teď to nevypadá tak ani tak. Dobře. Nicméně, že můžu tam zkusit dát... Když dám vlastní a dám tam pouze 720. Dívej, já vím. Řekni mi, kde ti... No. Ještě si to udělám ve studiový módu ve scénou před hrou. Aby to bylo stejný. Tak uvidíme. A trošku. Možná. Ok, co určitě... Nemusím řešit, co... To věci.
Ok, nevadí. Jdeme znova. Ten kruháč. Uvidíme. Uvidíme v pozdější fázi hry. Jsme se s tím trošku víc. Musím si s tím trošku víc pohrát, pravděpodobně to bude dávat smysl. A Jakube, nezdravím, asi vidíš, že jsou trošku problémy s těma lagama, co? A jo, protože furt funguje ten streaming počítač. Asi Disco je trošku náročnější hra. A změna kvality by nepomohla. Protože teď to není kvůli vysokému zatížení enkodéru. Takže tady aktuálně řešení žádný nemám. OK, 17 táců. Dáme pumpu. Tak uděláme to asi takto. Jo, snad to půjde. Ok, pozor. Teď se chvilku vykašlu na infrastrukturu. Vezmeme to. Tak to klasicky. O, oh, OK, dejme tomu. No teď to můžeme teda... přeplácnout takto. Teď to můžeme přeplácnout takto. A jdem. V pohodě. Je to takový testovací stream, především testovací stream. Tak uvidíme, jak dopadne, ale tady doufám, že jsem mě odstranil. Jo, neodstranil, dobrý. Jo, vy jste začali bydlet zrovna tady tak debilně, jo. OK. Počkat. Aha, zase nemáme peníze. Tak počkej. Uděláme hned první věc, a to, že stáhneme náklady. Nesmí se dostat do takových mínusů. Potřebuji, aby se nastěhovali lidi, aby mě vydělali trošku peněz a mohli se jim tam zapojit elektriku. Tam je auto, běžíme, to doplníme. No, pojď, ukaž. A nemělo by to klesat, no. Oni se začnou odstěhovávat. A dopadne to bez tak, takže to budeme muset začít znova. To budeme muset zase začít znova. Jo, to už tam je nastavený, to Cuphead Games. OK, nic. Pustíme to ještě jednou.
pustíme to ještě jednou. Ne, to jsem nechtěl, ok. Chtěl jsem se podívat, jestli tady mám. No, mám chat na horním monitoru. Mám tam i náhled toho streamu. A ten počítač začal pěkně topit teda. Nevadí. Není to neprakticky nahoru, to je docela v pohodě. Protože to mě zavazí rameno, tam nahoře mám krásný výhled. Na ten monitor. Takže to úplně v pohodě. Přemýšlím, jo, měl bych to mít napárovaný, takže v pohodě. OK, tak znova. Máme 70 tisíc. Je to v pohodě právě. Ale jakoby ne. Ještě kogot. Vole, tak když je taky nejto. Tak ty vole, já jsem si na hit najde. Nevším? No, možná tak po tebe. Tak. A po mně ne. Ok, dáme semka jenom tři cesty. Tady dáme dvě cesty, musíme trošku ušetřit. Dáme si jenom krásně. Zase jednu pumpu, jednu výpust. Dáme si jednu větrnou elektrárnu. To uděláme ještě. Tak to. Tak. Neřvi Kubine. No to je to, že to je vždycky nějak křivo. Ten tool. Nevadí. Ale. Tak. Webka se taky seká. A zvuk, jo? To tak jenom vypadá. Dneska, jo? Aha, tak to musím přestavit trošku, co? A teď nevím, jestli to... Já to přestavím tady na tom horním. A tady jsem přihlášený k YouTubeku. Tak. A... Počkám, až se tady nastěhujou. Já ten prout možná natáhnu. Kámo, volaj, jdi do prdele si. Jsem eliminovaný. Tak to. No, tady blbci si neuměl postavit. Ne, kámo, oni tam totiž, kámo, já ti bych se... Domy. Oni dělají jakože čas, jako v pohodě, nic neděje. Kámo, oni jsou vnitř tak. Rytlové. Takže to je studio YouTube. Dáme tady obsah živě a to si tisko teda odděláme. A rovnou to teda upravíme. A dáme na zítra ten Minecraft, jak tam byl původně, protože asi tisko to vidím, že to neutáhne. Takže dáme upravit, mezi tím se nám tady rozrostlo město. A dáme tam Minecraft Raft. Napíšeme tam teda Hypixel. Hypixel. Nebo urvival games. Že by tam ukazovalo první.
Netcraft. Okay. Zítra je pondělí 20. od 18. kategorie hry. Minecraft. Uložit. Tak. Ten plugin tady je nahranej, Jakube, jo. A Kubu, neodstraním z toho zvuku, to je prostě hlas a nemůžu odstraňovat hlas, ne, kdyby mě to odstranil můj hlas. Ten plugin tady normálně jede, krásně gejta, krásně dinosaur, je to úplně nastavený stejně jako minulej rok, takže, nebo minulej rok. Stejně jako na starým počítači, takže to je v pohodě. Jinak furt nevyděláváme. Dobrý. Máme nedostatek pracovníků. Proč máme nedostatek pracovníků? Proč máme populace na nule? Teď se stalo jako co? Vodu máte, všecko máte. A stejně si stěžujete. Teď mám pocit, že se mě trošku laglo počítat do populace teda, jo. Aha. Jo, my jsme chtěli jít spolu, ale potom už nechtěl. Teď přesně si nikdy tak nemohl poslouchat. Jo? Teď ten nikdy neměl takový dinoxer, abys mě slyšel tak debilně. Ale nemám tady populaci vůbec. Proč? Aha, takže teď si mě to laglo. Takže to dáme ještě od znova. Ty vole, to si dneska nezahrajem vůbec. Nikdy se nic takového nenastavovalo jako mene. Takže. Správce obsahu, modifikace. 80 na tajlu. Automatic bulldozer, better symmetry. Český překlad. Export. FPS display, grant me money, move it. Start money, loading screen. Já jsem to neměl zaplý, jo. Já mám grafiku na nejmenším. Mám jenom garbage. Myslím, že bych měl mít nejmenší grafiku. No jasně. Do toho jako ještě zkusit. Jo, tady to je problém v tom, že ta grafika je prostě málo výkonná, no. Že teď to jede úplně v pohodě, když nehraje hra, ale teď už to zase seká trošku. A tak to nevadí. Je to testovací stream.
Záznam z něho bude a jako není to zase tak hrozný, jo. Mohlo by to být horší ještě. Zítra se hodíme k rastě. Jo, ramky jsou úplně v pohodě, procesor 20% a enkoduju to přes něho, jo. Tam není prostě absolutně žádný nárůst, akorát ta grafika, no. Možná teoreticky, pokud bych něčím překryl ten můj náhled tady, tak to bude možná lepší trošku. No. Když se začnu hejbat. 7 FPS. 8 FPS, ne. Jo, tady mám ten FPS display a... Jak vidíš, hra mě jede na krásný FPSka, jo. Hra mě jede normálně na 41 FPS, akorát ten stream prostě nejede, jo. Ještě horší grafiku mám ve streamovacím počítači, jo, prosím tě. A takže to bych vůbec neřešil. Aha. Jo, milion, super. Hele, tak teď máme trošku větší budget. A teď tohle je možná moc. Už se držete těch bodů. Jo, krásně na 30 FPS se k mě jde hra, jo. Jako pro mě, jako... Je to v pohodě pro hráče. Taky udělám to. On ten milion velice rychle zmizí, jo, takže... Uvidíš, za chvíli nebudeme mít ani kačku. A ty mě to ujalo, to je jedno. A. To je jedno. Nebudu to řešit. Padej. Když můžu, tak jdi dále. Pořádně. Tak takhle to po pobřeží. Navedeme elektriku. Tak voda. No, to nevadí, hop. Udělám to trošku pořádně, ať. Robovat se nemusím moc řešit. A tady. Zase řekl plnou blbost, Kube. Grafika je na maximum, no. No, on by stream nejde přes grafiku. Já encoduju přes procesor, ale... Ono to stejně ta grafika je potřeba pro to, aby se to dobře zobrazovalo v tom OBSku, jo. Takže tak. Ahoj, teď si to povedlo, co? No. Ne.
Katastrofa úplná. Stejně jako ta bagla, ta... myš, co? Nějak mi ty myslím pro vysprá různy ty. Jsou nějaký granty. Tady je mimochodem mluvit. Tady máme tady ty pohyby. Tady už to je horší na ty FPS, no. Tady jde vidět, jak ta grafika je jako debilní. To mám tuším normální synamickou kameru. No tady ať se něco postaví. Já to jinak savenu. Stream T1. Použijeme cloud. Adventure ekonomický panel. Jo, trošku to zrychlíme, aby to pořádně jelo. Můžeme se si klidně podívat po nějaké... Tam ho chci rozlišit jednu hru. Grafice, to znamená... Grafice. Moši, bej, my jsme začali normální hru. Bazar. V 2022 vlastně videa půjdou na nový na server už. OK. Grafická karta, podíváme se na S-Bazar. OK, tady se můžu podívat taky. OK, máme malou vesničku. Já nevím, jestli by nestačila nějaká jako výpočetní jenom. Na ten stream, asi jo. A určitě ještě na aukro. OK, máme malou vesničku, to znamená. Musíme začít řešit odpadky, to znamená, to dám klidně. Tady jsem. Uděláme tady velkou. Nemocnice tady uděláme menší pobočku. A ještě teda uděláme... Jakou tady školu, OK. To hlavní město se potom bude vyvíjet někde tady, jo. To jako... Nebo tady možná, jo. Takže uvidíme. Jaká Avermedia? Avermedia střelová karta, která vezme ten obraz a hodí ti to do USBčka. Znamená třeba do jiného počítače. Já jsem se teda včera po nějakých grafických kartách díval, bazarových. A nic moc jsem jako nenašel právě. 5000 AMD RX 570 za šestku tady má někdo. Otázka je, kolik mě zaplatí škola. Asus NVIDIA GT 1030 2 GB, to ne, to bych si nepomohl. Rostou obyvatele, rostou potřeby, mají všechny vyřešený, OK. Prodávají tady mining rigy.
GTX 970 za 5,5. No, tady ta AMDčková Strixka nevypadá vůbec ale špatně, to jo. Má to 4 giga. Steplates, ok. A tady toto. Ok. Jako mám tady nějaký dvě grafické karty. Ok, máme tady další. Znám, musím teď vyřešit hasiče. Jo, já ti nevidím na chat teď, takže si to musím dát. No, problém je v tom, že tady ty grafické karty nejsou dostupné. Takže já jako reálně jinou možnost než bazár nemám. Jo, to je ten problém, no. Takže tady to, tahle to připadá v úvahu. Hele, NVIDIA GeForce 760 GLT MSI. Roste populace, roste v pohodě, OK. OK. Za 4 prodává někdo tady tuhle. Ta nepadá špatně. No, to taky nevypadá špatně. To je AMD R7 370OC a toto je GTX 970. Z hlavy, no to vypadá tím lepší tady ta. A tady vidím za 2600. Tady. Asus GeForce GTX 1050 Ti. To je co? To je aukce. Jako asi něco slušného najdu. Ale tady bych mohl mít slušnou grafiku. Jo, já myslím, že až budu mít prachy, tak já tady něco slušného najdu na aukru. A ten to tahá procesor, ten stream. Jo, tady je problém v grabování z toho mýho monitoru. A s tím mě to zobrazit. No prostě není problém v enkodování tentokrát. Máme odemčený tily, máme. Někde bych začal budovat to moje hlavní město. Znamená, tady bych začal budovat moje hlavní město. Udělal bych tady normálně. Bude se tady vybírat mýto. Teď se potom natáhne velká dálnice. A. Na vyhlášky s tím kašlem. Nevidím vůbec nic. Nicméně, tohle to jsou parky jasně a tohle to jsou monumenty. OK, jsme zase v minusu z nějakého důvodu. Proč?
Nevím, nevadí. Co se meleš, Jakube? Dostavit město jenom. Pořádný. Já nevím. A myslím, že to je i vodní zdroj, ne? Se dá položit. Kde se tady dá položit vodní zdroj? Tak jasně dáme tam mýto, to tam musí být. Ne, nemůžeme tady prostě pracovat zadarmo. Takže dáte ještě na odemčený ten správný materiál. Mýto musí být. Oh je, už vidím ten problém. Elektřina. To je ten problém. Tak. No, teď máme dostatek proudu. A, takže uděláme tady potom klasně další, ta. Takže bychom mohli napojit, potřebuji odnočit tady ty dva ještě. Potřebujeme, ne? A tak asi potřebujeme. Tam ještě Garbage Ultimate. Počkám ještě na další úroveň. Jak je škoda, že City nehraje na maratonu. Je škoda, že City nehraje na maratonu. Taky Cityzko. Večer bude Among Us, na co se těším. Jo. Je náročnější, určitě. To o tom se nedá jako debatovat. Náročnější je 100%. A tady jsem udělal trošku jako... Ne úplně nejhezčí. To ale potřebuji někam. Potřebuji někam umístit. Domy. Tak. Nepotřebujeme nové služby. Potřebujeme... No, s tím se taky hrát zatím nebudeme. OK. Ve streamě se musí být 100%. Přední škola máme. Možná i tu knihovnu bych sem někam dal. Tady 100% tady v tom ještě ve starém městě musí být hasiči.
Jo, všechno to by mělo být. Ok, hřbitov tady nemáme, tak dáme semka ještě hřbitovi dva. Ok, ještě domov důchodců semka můžeme dát. Zdravotní středisko taky. Prachy zatím jsou, až přestanou být, tak bude problém. Jako vždycky, že jo, když nejsou peníze. Já jsem měl nějaký bombon, nemám hlad. Jinak... Aktuálně jsem moji webku přepnul na manuál, to znamená, že by neměla rozostřovat. Nicméně pak tady mám případně ještě tu novou sonku, kamerku. Tak když tak to případně potom někdy přehodíme na tu sonku. Ale... Hlavním důvodem, proč jsem tam nechtěl dávat tu sonku, je to, že si nechci ničit, chci si nechat na... elektrika a voda. Chci si nechat na svoje akce. A tady tuhle stu, která už je skoro jako zničená, si chci nechat právě na streaming, no. 80 tisíc je málo. No hele, jdeme do minusu, podívej. A to hlavně předpokládám v elektrice. Uvidíme. Teď si tady vezme něco k jídlu, jo. No tady vůbec něco. No, tak jedna myš je ke streamingu, budoucímu a jedna je k hernímu. Tak. Tak ty už se staví, jo, mě chci říct, OK. Jak ty máme ještě tak granty, si můžeme vzít grant. OK, dám si semka ještě. OK. Musím to tady trošku tomu pomoct. Mít nebrány, no super. Obousměrná mítná brána, jednosměrná mítná, mítná brána. Já myslím, že tady budou stačit jednosměrný, ne jenom. Jednosměrná 12, 12, jakou to má? Kapacita 2 plus 2 jízdní pruhy. Kapacita 4 jízdní pruhy. Ok, dáme kapacitu 4 jízdních pruhů. A bude se jezdit tady ze zhora, že jo? Takže dáme... To bude vjezd do města. Musíme nad tím přemýšlet. Nechci si vybrat zatím 1 miliardu. Vidíš, už to roste, už se tady zase zabydlujou. Já musím počkat na další ten. Budu mít vyhlášky, budu mít budovy, unikátní vlitkové trasy, ropnou, nějaký zákazy a hlavně si mě odemknou tady ty silnice, kterýma to chci stavět. Můžu mít nemocnici, hasičskou centrálu, půjčovna lodí, lyží, skatepark, střední sklad, nemocnici, hasičskou centrálu, policejní velitelství.
podporovné budovy. Sedm minut? Za sedm minut? Proč jsme končili? Nebo co? Nikam spěcháme? Nikdo neříkal, že bude stream hodinovej. Dokud mě to bude bavit, tak se dáme stream. I když se to trošku seká, tak se ho dáme. Protože pak budou Minecrafty. A po novém roce sice streamy budou. Ale nevím jak, takže tak. Zapálím svíčku. Aha. Tak. Já uvidím. A v té poštovní službě. No to byl ten, který umřel. Dáme další, pojďme do mobilu. Ne, nejsme. Kdy je třeba oranžový, kdy je třeba oranžový. Ok, jsme si grant. Tak. Tak tady bude věc do města. Já jsem to blbě. Nevadí. Dáme to obráceně. Já si nevšiml, že to ještě musím otočit. Tak. Teď bych to dal na normální. Teď to dáme trošku tou.
Aha. To bude trošku problém, co? Nebude. To je minimálně u této nebude problém. Vidím, že to máš špatný směry. Na to bych chtěl prostě... Tady to chci vyřešit jak, já to trošku odbourám. Tohle prostě udělám tak. Jak se dělá most. Jakub ne. A jo, tady taky. A jak se dělají mosty? Se podívej, jak se dělají mosty. No to vím, ale jak se dělají mosty, to bys mohl zjistit. No. Já zrychlím hru. Hledej. Dáme tisíčku ještě. Page up. Jo. Pecka. Ježišmarja. No, most, to je jedno. Dejme tomu. Dejme tomu. No co bude to fungovat? Bude. Co to je toto zase? Já jsem dělal obvěty. Tak. Cityman už dlouho nehrál, ale City Skylines, co?
Jo, počkej, zase nemám, máme dostatek proudu, jo. OK. No a ty odsud se prostě už rozvedou. Ty hlavní silnice. Ale řekni mi, že ta spojka je v pohodě. Se napojí taky sem. Dejme tomu, nevypadá to vůbec zle. Musí to fungovat. To je úplně geniální systém. No. Není to zase tak špatný. Nestěžuj si. Vypadá to zase tak hrozně. OK. To bude hezky. Dělá furt si tyto nailed it. Náhodou to není tak hrozný. To bude náhodou docela v pohodě tady tohle. Teď uděláme nějakou velkou pro velký stavby. Tady otočíme směr. Vždyť to bylo jenom pár dílů, ne? Jak by bylo možná zajímavý... Nějak by bylo docela zajímavý, možná, teď něco jsem to chtěl. No, tak něco, co by bylo zajímavý.
Takže se na to vykašlem. Nebudeme nad tím přemýšlet. Vyřešeno. Jak na tom jsou sestři z toho building streamu, co? No náhodou. Je to normální úvod toho streamu, ne? Na tohle to vypadá docela v pohodě. Takový praktický město. Náhodou. Byla to nahoru docela v pohodě. Před domem jsou nějaký lidi zase. No? Ne, tak si dáme, dneska si postavíme dva počítače v prvním streamu, herní v druhém streamovací, já jsem tam tak řekl, prosím tě. Jaký problémy tady jsou? Nic extra. Tak. Lesk. Lesk. Blesk. Cartoon Cat. Já vidím Cartoon Cat. Hej. Takže to tady mám udělaný. Já prostě jenom mám černou bošku. Tak. To je ono. A jdem to připojit. Tak, senka to připojíme. Tak vezmeme to úplně tou největší dálnici. Cartoon Cat je pohádková kočka, ne?
taky řekněme, že může být. Ty připojky jsou hrozný, jo. My jsme si udělali jednu blbě, že? To jsme udělali blbě, co? Kašek tam udělaný. Připojky nemají být důležitý, to není to hlavní. Důležitá je funkčnost, která by měla být v pohodě. Tak, takže toto bude vjezd do města. Jsem zase udělal za blbost. Ne, tohle je dobře. A toto je blbě. To má být semka, že jo. Tak. Co to je? Tohle to se vrací, tohle to se taky vrací, to se měl vracet sem. Počkej. Teď se mi to rozchází, počkej, blbě jsem to udělal. Hej, co jsem to tady udělal? Znova. Takže. Tak. No, uvidíme. To je hruza. Je to hezký to město.
Proč karton? Tak uvidíme. Kolem to je? Festivalová zóna, ok. Jsou parky. Ok, tady můžeme dělat koncerty. Můžeme zkusit něco naplánovat. Uvidíme. Asi nebude fungovat. Zatím. Tam ale teď... Tam tady fakt nikdo neudal stejnou věc. Teď reálně... Elektrika v pohodě. Někam bych měl dát odpadky tady. Já bych rád viděl ty problémy, co to má. Jasně, tam můžu dovnitř. O, to chci vidět. Pak mě to pošle, jak to vypadá to video. Nemusí to být nějak extra sestřelený. Uvidíme. No, OK. Já bych třeba šel. Tak malo by. Chci být na ty... Já bych sem dát park nějaký. Jo.
nepůjdem tě hepit, nepůjdem hepit, a nepůjdem tím main. Tak stoupne hodnota pozemku. To už je přímo DLCčko, tady mám něco. Budou udržet barku, tady potřebujeme. Jo, a ještě potřebujeme, že jo, logicky. Kolesenka hodit. Teď hodíme nějaký střední školy. No, pěkně. Hodíme semka ještě. Dvě univerzity. No, vlna se šíří až tam dozadu, to je super. Tak uvidíme. Je to pro 4, jo. A venku už je taková tma. OK. No, právě světlo trochu na kameru. Až. Jo, zase mi to, že to je trošičku lepší. Ten záběr. Možná se ještě pohraju trošku tady s tím. Okay, nechám to takto. Tak co? To koncerty, návštěvnice 178, no to není vůbec špatný. Už jsem to snědl. Nemusíme, ne. A ty tam někdo hrál totiž. Lidi to štve. To je moc drahý. Nic, uložíme to. Uložíme to jako stream 3. A kolik je hodin? Kolik streamů? Hodinu 33, to znamená, hodíme to ještě chvilku. Hm,
teď to bude rozšiřovat za chvíli. Pane bože. Už bojím. Musím to vidět? Tak? To možná nechci. Dáme to levně. Vidíme. Tak, máme tady krásně ráno. Já dneska po streamu ještě asi začnu střílet nějaký videa. Abych to měl hotový. Včas. A měl klid. Mám nějaký unboxing na můj hlavní kanál, to počká. Pak mám 3 videa pro střední. Jedno video na svůj projekt ještě. A myslím, že v pohodě. Už se tady stížu na odpad. Já nevím, co po mě chcou, on s těma ikonkama, takže... Ale už to zbourá autobuldozer. Průmyslová zóna. Tak. Nějak teče voda furt, no. Takže... A to je tvoje. Ok, to je znečištěný hodně, to je znečištěný. Ok. No vidíš, jako mene, vyhráli jsme cenu pro nejkrásnější město. Jo, takže... To město je dobrý. A kámo, tak co to je za konvici, ale? Kámo. Já se vařím. Ježišmarja, kámo, tak se uvař. Ale kámo, dívej, kámo. Jako jak to chceš chytnout? Výrobní řetězec. To je metro, ale lodi bychom mohli udělat. No, můžeme udělat teoreticky jako metro. Tak, jak teď mám udělat? Ty propojky. To je záchod. To page down, aha. Tak tohle je tvoje ice. To je možné.
OK. Kámo, reálně. Jdu tam za kouduce. Jdu tam za kouduce. To je pohár, kámo. Tak. Kamo jim pěkně, že to dáme? Víš co? Já se to musím zase. Ježmara, kde byla? Já jsem byl pátej. Já jsem dělal epic. Ne. Tak to se dá, jak to bude fungovat to metro. Ne, vlastně to bylo větší. Kaš. No, vypadá, že to funguje, ale někdo venku bouchá u něho stroj. No a Silvestr ještě není. Jo, i předevčírem. Hrazen tady, to je tohle. No tak, když myslijou, tak proč ne? Udělej jich tam víc, kámo, udělej jich tam víc. Udělej to znovu, udělej jich tam víc. Tak. Udělej to. Tak. No a já myslím, že to tady pomalu ukončíme dneska. Doko 4. End. Půjdeme do hlavní nabídky. Tady půjdeme. Tady takto do hlavní nabídky. A jenom si tady hodím ještě studový mod a ty upravím. Tady ten source mirror. Tak to. A pro dnešek bych se s váma rozloučil, to znamená, doufám, že se vám stream líbil. Byl to testovací provizorní stream, aby jsme zjistili, jak nám pojede stream z mého hlavního počítače a jde vidět, že nám prostě nestíhá grafika, to znamená v nejbližších dnech budu řešit další grafiku, aby jsme mohli hrát právě tady tyhle náročnější hry. Nicméně encoder v pohodě přes procesor, to znamená jediný, co nás teď brzdí, je ta grafika a potom samozřejmě udělat ze streamovacího počítače plnohodnotný streamovací počítač, od čeho mě dělí nový SSD disk, který by tam měl být pro systém. Takže potřebujeme dvě věci, grafiku a externí disk. No a já se s vámi loučím zítra a budeme streamovat na můj YouTube kanál klasický Minecraft, Hypixel nebo Survival Games, ještě uvidíme.
No a já se na vás těším. Takže zatím. Čau, čau, čau.